Základní školy 28. října na Špičáku. Výborně. Tak, aby se tento večer mohl vůbec uskutečnit, musíme poděkovat čtyřem sponzorům, a to městu Česká Lípa a Sdružení rodičů a přátel školy SRPDŠ, takže zatleskáme za jejich finanční podporu, za kterou velice děkujeme. Tak a obrovské díky patří hlavně vám, že jste dorazili, potom mým kolegům a kolegyním, kteří darovali tyto krásné dary, na které chci upozornit. Dostávali jste lístečky při vstupu a my pak budeme ne losovat, ale ty dary už jsou očíslované, takže si budete chodit pro dárky podle toho, jaké máte číslo. Ano, tak na každého by se mělo něco dostat, nebo aspoň na každý stůl, pokud se nepletu. No a poslední díky patří všem účinkujícím, kteří zde dnes vystoupí. No a tím jsem se dostal k tomu, že bych rád pozval první účinkující. Dobrý večer, vážení přítomní, dámy a pánové, rodiče našich žáků, kolegyně, kolegové, přátelé třetí školy, vážení žáci. Dovolte mi, abych vás nesrdečně přivítal na již čtvrtém společenském večeru základní školy 28. října, tedy ze Špičák.
Hlavní motivy dnešního setkání jsou dva. Ten první je připomenout si ten učitelů svátek všech pedagogů. Tady mi dovolte takový symbolický úkrok, takto otočím si svoji nápovědu a přečtu vám malé poděkování, které se nám stalo. Vážený pane řediteli, vážená paní kolegyně, vážený kolego, dovolte mi, abych vám osobně přál při příležitosti dní učitelů a zejména poděkoval za vaši nelehkou práci a nesmírnou obětavost, s níž vykonáváte s úctou, Tomáš Loček, místostarosta města. Takže tolik oficiální poděkování, činím pro zpátky. Pana místostarostu Vlčka pro tento okamžik omlouvám, dostali se až koupil večera a byl se účastní slavnostního předání drobných dárků. Druhým motivem dnešního setkání je představit vám žáky 9. ročníku, kteří v letošním školním roce končí povinnou školní docházku, čili za necelé 3 měsíce už přestanou být žáky školy. Dovolte mi také, abych přivítal oficiální hosty za zřizovatele město Česká Lípa, je to pan Jiří Kočandrle. Dnešní večer je tu pro jediné originální roli rodiče žákyně 9. třídy, předsedy školské rady a zástupce zřizovatele. Prosím o předání vidičky. Dále chci také poděkovat Sdružení rodičů a přátel školy, zastoupené paní Dominikou Holubovou, kteří se podíleli na organizaci a finančně tuto akci podpořili. A v neposlední řadě tady vítám svého předchůdce, emeritního pana ředitele a mistra Vladimíra Horta. Musím také poděkovat všem, kteří se podíleli na přípravě tohoto večera, městu Česká Lípa za finanční podporu formou grantu rady města. A vám všem přeji krásný večer. A Aljoša Havinský. A nyní budeme mít dvojice, páry. Přichází nám Veronika Michálková a Milan Vens. A jako další jsou připraveni Kamila Seligerová a Kamil Jedlička. A už vidím, že je připraven další pár, kterým je Veronika Emerová a David Popr. Denisa Hostříčková a Jiří Cezina. Ester Švrčinová a Jan Kabec. Veronika Žižková a Martin Musil. Karolína Samková a František Galí. Teresa Řeháková a Jakub Urban. Eliška Urbanová a Maxim Sedláček.
opatrně na ty odpadky. Eliška Kristiňáková a Jan Kalous. Michaela Lutříčková a David Pys. Denisa Veselá a Krištof Doutnáč. Lucie Kočandrlová a Tomáš Pecha. Lucie Kvasilová a Michal Pištínek. Petr Mojžíš a Michal Tobiáš. No a nyní zvíří paní učitelka Dana Bílá a Ondřej Polák. No a to nejlepší nakonec, máme tady třetí paní učitelku Ivetu Truhlářovou. Yeah.
určitá, ale taneční parket už je volný pro všechny, to znamená, vy, co už jste tancechtiví, už můžete začít taktéž. My dáme ještě na začátek jednu dvě pomalejší, než si trošku zvykneme na ten tanec a pak budeme trošičku zrychlovat. Takže jdeme na to, diváci, doufám, že se zadají a že taneční parket už nedopustí. Máme tak písem skupiny Eagles, která se jmenuje Let It Be. Thank you.
Svojta Kselníka. Máme tady skupinu šťastky a písem, která se jmenuje Můj svět, takže něco malinko už rytmičtějšího, nejdu zase projet tak rychle a já poprosím všechny tady školky otevřeny, můžeme se začít bavit, takže šťastky a Můj svět.
Šamlebový popěvek, který je... Tak živíme na to, Srdčadlo. Thank you.
žádný. Nebo jste někdo znáte, kdo nezná, ale volili jste. Takže skupina Elan a zadělání sex, takže já hlavně vidím v dálce, že se nám dostavil country kroužek, což je výborná zpráva pro nás, protože se na chvíli budeme moc odpočinout, ale teď ještě Elani a zadělání sex. Thank you.
řekněme 2,5 roku a v autobuse jsme počítali poháry, máme jich 59. Neuvěřitelné, neuvěřitelné. A teď už zeptám jenom, co bude obnášet vaše dnešní vystoupení. Tak jako první vidíte tanec Lity Bity, je to moderní country. Druhý tanec bude line dance a děvčata s ní získala na mistrovství České republiky titul vícemistra. Tak já mnohokrát děkuji, já to bylo. It's all